sebou chyl fetišista. Čtyřhodinový nářez muziky servírují svým fanouškům Tři sestry a Horký že slíže. Obě kapely stvrdily svoje československé přátelství na společném podzimním turné Bratia a sestry Tour 2013. To už je vlastně druhá šnůra so sestrami, takže už jsme věděli, do čeho jdeme. Jako dobré, sranda je to. Výhoda, když jsou ty kapely rovnocený a není jako předkapela. Kuko si vymýšlí za pochodu nějaký takový mikroscénky a ty kapely jsou v interakci občas spolu, tak to je zajímavý. O zábavu a vtipné momenty nebyla nouze. V kotli to burácelo a kapely přiváděly fanoušky do varu. Už jsem hrál i na ostro, len v ručníku. Je to velká zábava prostě. Máme figurantov, ktorí nosia tie strešné tašky a my to tu akože lámeme, no. Samozrejme to máme napílené, ale to nikomu nehovorte. Jak sestry, tak Slížové nabídly kromě osvědčených hitů i nové písně z čerstvě vydaného společného alba Bratia a sestry. Samozrejme hrajeme Průřez a je tam spousta starých. Těch, co se osvědčili, že jsou nejvíc oblíbený a z novýho jsou tam tak 3-4. Bratia a sestry Tour 2013 je rozhodně bomba. Čtyřhodinový maraton hudby a smíchu. Kdo neviděl, neuvěří.